Čau, já jsem Terka a vítejte u tohle videa. Já jsem si řekla, že obnovím vlastně ta moje naučná videa, která jsem natáčela, když jsem začínala vlastně natáčet, tak jsem dělala hodně taková naučná. A říkala jsem si, že udělám takový update právě, protože už zase mám trošičku nějaké zkušenosti, tak třeba budu víc moc jako víc poradit. Mám osahaný víc značek, vícero make-upu, takže můžu i třeba něco doporučit. A právě jsem na Instastory jsem vás žádala, abyste mi napsali, co vás nejvíc trápí. Nejčastější tam bylo, jak mám vybrat make-up, jak mám vybrat odstín make-upu, jak to udělat, aby mi make-up držel. A je to i nejčastější vaše žádost a prosba o radu i v, normálně v directu, kam mi píšete soukromně, abych vám poradila, jak na to. O tomhle tom je vlastně dnešní video. Vlastně o tom, jak vybrat make-up. A zaměřím se tady na všechno. Na odstín, na krytí, na výdrž, jak to nanést, čím to nanést. A tak dále. Možná něco přidám, možná něco uberu. Takže teď už žádný okecávání a jdeme rovnou na to. První a nejdůležitější, když si vlastně vybíráte make-up, je to, že vy musíte vidět, jaký máte typ pleti. Ne úplně třeba na 100%, protože na 100% to ví jenom ten, kdo byl na rozboru pleti, jako na nějaký vlastně analýze té pleti, kde vám vlastně přímo nějakým tím strojem vlastně jezdí po té pleti a řeknou vám, jaký ten typ pleti je, ale aspoň tak jako na těch aspoň 80% prostě to tušit, jaký to je. Já vám teďko tak přibližně řeknu, co jsem se naučila já, co naučili mě, ne co jsem se vyloženě učila já sama, ale co mě naučil někdo jiný. První, co vy musíte udělat, abyste zjistili, jaký máte typ pleti, tak úplně se odlíčit, nekrémovat se, vůbec se nekrémovat a počkat třeba tak půl hoďky, hoďku, kdy se ta pleť trošičku sklidní a začne zase jakoby fungovat tak, jak je zvykla. A musíte se zaměřit na tu pleť. Vezmete si čistý, třeba nevím, ubrousek, nějaký papírový ubrousek, papírový kapesník, přiložíte to na pleť a mačkáte jemně, ne úplně nějak jakoby tvrdě, nedřete tu pleť, ale pořádně takhle přimačkat, mačkat ten ubrousek na tu pleť všude. Podle toho, jaký tam budou fleky, jestli tam vůbec nějaký mastní fleky budou, vy zjistíte, jestli máte mastnou, jestli máte smíšenou, jestli máte suchou. Mastná pleť, ta se mastí prostě všude. Ta se prostě mastí všude. Mastná té zóna, to je samozřejmě tady, takže pokud nejvíc bude vlastně toho mazu tady, ale zbytek už je tak jako jakoby normální, tak se většinou jedná právě o tu smíšenou pleť. A pokud tam nebude žádný flíček, tak se jedná o suchou pleť. Pak se může se ještě stát, že tam jsou takový jakoby pidi flíčky, ale také je normální, protože ten mastný pleti je normální. Mastná pleť ho produkuje moc, suchá vlastně vůbec. Takže příliš velké mastné fleky, mastná pleť. Velké fleky jenom někde, smíšená pleť, pak takový ty jemný, decentní, takový, že jo, že tam něco je, ale není to nic extra, tak normální. A pak žádný, tak je suchá. Ona ta suchá pleť se i vyznačuje tím, že nemá téměř žádný pory, že je taková hodně stažená a že hlavně i cítíte, jako kdyby vám ta pleť byla o číslo menší. Takže to bylo tak jako narychlo jako vysvětlit, jak byste mohli poznat ten váš typ pleti, tak jako doma u zrcadla. A to je právě to nejdůležitější, co musíte jako první zjistit, když si chcete vybrat správný make-up. Většinou už to tam normálně píšou ty značky, že to tam píšou, jestli to je pro normální až mastnou, pro normální suchou, jo, tak si hodně čtěte, hodně si to čtěte, nebo běžte na nějaký web, kde se kouknete na oficiální stránky toho výrobce a třeba se tam píše, že má matný finish. Jo, a jakmile vidíte, že to má ten make-up matný finish, tak tam už je jasný, že to nebude na tu suchou pleť, protože takovýhle make-up by vám tu pleť mohl vysušit. Pokud ale tam má make-up, že rozjasňuje, že ta pleť je taková více lesklá, odráží to světlo, tak to můžou být právě make-upy spíše na tu suchou pleť, protože suchá pleť je prostě suchá. Je prostě suchá, na první pohled je úplně matná, nemá žádný takový ten přirozený jas, který třeba mám já. A tady ten typ pleti právě potřebuje to projasnění, potřebuje, aby ten make-up odrážel to světlo. Takže pokud máte suchou pleť, zaměřte se na tady ten typ make-upu. Pokud máte zase smíšenou mastnou a scháníte takový make-up, který vám bude držet dobře na tom vašem typu pleti, tak se spíš zaměřujte právě na ty make-upy, který mají ten matný finish. Abyste měli tu jistotu, než se vydáte do drogerky, tak třeba se koukněte na různé recenze na ten make-up, opravdu projeďte, že teď jsou recenze na všechno, tak ty zákazníci tam píšou, jo, tenhle mi sedl, opravdu prostě na mastný pleti drží.
Já vím, že vždycky tam je to riziko, že vám ten make-up nesedne, ale i tak se koukejte, jestli tam ty lidi píšou, ano, má mastný, má matný finish, ne, nemá vůbec, hrozně se leskne a vůbec nezaschne a tak dále a tak dále. Co si ale taky musíte uvědomit, když si vlastně kupujete ten make-up, tak co vlastně od toho make-upu očekáváte? Protože ne každý make-up má stejný krytí. Ne každý make-up má právě stejný finish. Mají matný, mají polomatný, mají projasněný, lesklej. Krytí je lehký, lehký až střední, střední, středně až vysoký, vysoký. Jo, takže vy si musíte taky uvědomit, co od toho make-upu očekáváte. Když si vybíráte make-up, musíte vidět, jestli chcete, aby vás make-up zakryl hodně, aby zakryl úplně všechno, protože zase někdo má hodně třeba flekatej obličej, jizvičky po akné, červenání a chce to všechno zakryt, nechce, aby to bylo vidět. Pak má někdo jenom lehce barevný obličej, protože když se kouknete na mě, tak si můžete všimnout, že já nemám sjednocenou barvu, že mám tady červenání, červený nos, tady mám zase žlutý pigment, kolem pusy žlutý pigment, tady to mám fialový, takový fialovo-zelený, tady mám zelený, protože to jsou zase žíly. Takže ten obličej není prostě jednotný, jako ta barva není jednotná. A právě si musíte uvědomit, nebo říct si, jak chci, aby ten make-up mi zakryl, co chci všechno na tom obličeji zakrýt. Make-up není kůže. Make-up není kůže. A řeknu to ještě jednou, make-up není kůže. I když ho co nejlíp zapracujete, bude vypadat dobře, tak vždycky bude trošičku poznat, že na té pleti ten make-up prostě je. Jo, takže s tímhle tím musíte počítat. Už záleží jenom na tom, jak vy vlastně ten make-up zapracujete a jak ho tam nanesete. Aby to nebylo samozřejmě hned na první pohled poznat, nebo takhle ono poznat, že máte make-up, ale aby to vypadalo jako je hezky, je ona má hezký make-up. Aby si lidi říkali, je to je pěkný, co to má za make-up. A ne, pane bože, to je strašný make-up. Make-up se zkouší samozřejmě na ruce, co se týče jakoby textury, že jo, a to krytí. A pokud máte třeba na ruce nějakou pihu, tak je to úplně ideální zjistit, jak ten make-up kryje. Vy si vlastně ten make-up takhle kápnete. A co vy vlastně děláte? Že vy musíte ten make-up rozpracovat. Jako kdybyste ho nanášeli na pleť, ale nedělat tady to, nedřít. Jo, to se často taky setkávám s tím, že ty ženy, když jsem teda v drogerce, tak vidím, jak ty ženy to úplně dřou a úplně si ten make-up vydřou. Vy musíte vlastně pracovat s tím make-upem tak, jako kdybyste ho nanášeli normálně na tom, na obličej. Já nevím, jestli to bude dost na tom videu vidět, ale já mám tu pihu tady a ta piha vykukuje. Jo, takže ten make-up má takový střední krytí, bych řekla. Takový střední, no. Že vlastně vám zakryje ten obličej, sjednotí vám ho, ale takový ty výraznější, jako jsou pihy a pupínky, to vám úplně nezakryje. To vám jenom tak jenom lehce zneviditelní, ale pokud byste to chtěli úplně zakrýt, tak tomu potřebujete pak už korektor. Pokud samozřejmě vám to zakryje úplně, že to nebude vidět, tak je jasný, že ten make-up má vyšší krytí. Ale zase opět, oni ty make-upy to dneska už to tam mají všechno napsané. Víme, jaký máme typ pleti, víme, jaký chceme krytí a podle toho jsme si právě vybrali typ make-upu. Teď ale přichází na řadu to, co je opravdu taky hodně důležitý, a to sice odstín. Mám tady třeba tady ty dva make-upy od Maybelline Fit Me, jeden z mých oblíbených make-upů. Mám tady odstín 100 a 102. Můžete si všimnout, že jakoby jsou oba dva světý, ale jsou různý po tónově. Odstín make-upu nejlépe poznáte tak, že ho vyzkoušíte na krk. Takže je důležitý, aby ten odstín ladil s krkem, ne s obličejem, s krkem. Zapamatujte si to. Občas mi právě chodili právě komentáři, že ten make-up je na mě moc žlutej. A slečny to asi psali zrovna během toho, když jsem v tom videu to tam nanášela, protože ano, oproti obličeji je ten make-up hodně žlutý, ale jakmile ho nanesu na celý obličej, tak hezky ladí s krkem a to je právě to nejdůležitější. Nám nesmí vzniknout tady ten barevný rozdíl, jo. Že nám vznikne tady, to je úplně jedno, to je fakt úplně buřt. Takže když to třeba takhle maznete, jako přes tu čelist, si můžete všimnout, že s tím obličejem to celkem sedí, jo, že jakože docela OK, ale tady je to do růžova, takže to je špatně. Pak tady mám další, ten by jakoby žlutej šel, ten o podtón, ale zase je tmavší, jo, všímejte si, že ten make-up je opravdu dost tmavý, je takový o ten odstín až dva tmavší, než je můj krk, to znamená, že určitě není vhodný. Pak tady mám další. A tady můžete vidět, že ten je opravdu taky hodně tmavý. Tak a vidíte,
Jo, tady to vypadá celkem dobře oproti tomu krku. Vždycky ten make-up ale ještě chvíli nechávejte na té pleti, po případě ho lehce rozpracujte, jako zase byste ho nanášeli na celou pleť, protože vy tím upravíte tu vrstvu toho make-upu, že nebude tak silný, hezky si sedne a sedne si na tu pleť a vy vlastně reálně uvidíte, jak ten make-up bude vypadat všude. Takže vidíte, že on je tady ten zase trošičku světlejší. Trošičku upravím tady ty vrstvy. Tak a když se takhle kouknete na ty odstíny, tak můžete vidět, který ty make-upy jsou pro mě vhodný. Co je trošičku blbý, je, že ve většině drogerkách je takový blbý umělý světlo, který vám to trošičku klame. Tak vám doporučuji, pokud máte možnost, normálně si máznout ty make-upy, ty odstíny a vylézt ven. Vylézt ven někam z obchodu, pokud je blízko nějakého fakt denního světla, tak jít tam, vzít si nějaký zrcátko a pořádně to zkontrolovat, protože denní světlo je nejúpřímnější. Vzhled make-upu taky hodně právě závisí i na tom, jak vy ho sami zapracujete. Samozřejmě taky důležitý i kvalita toho produktu, ale pokud budete mít sebelepší make-up a jen tak ho tam prdnete, natřete ho prstama a budete, tak prostě ten make-up nebude dobře vypadat a nebude dobře držet. Potom, co jsme tady zkoušeli, tak vyšlo najevo, že nejlíp nesedí tenhle ten make-up od Fenty Beauty, tady to je odstín 140, úplně ideální na mě. Pokud máte nějakou paletku, nanášejte make-up na paletku, pokud ne, můžete to nanést na hřbet ruky. Ono většinou je to i dobrý na ten hřbet ruky to dávat, protože některé make-upy se potřebují předem trošičku zahřát, aby se s nima dobře pracovalo. Pokud jste začátečníci a nevíte vlastně, kolik toho produktu potřebujete, nebo se teprve seznamujete s nějakým novým produktem, že doteďka jste použili něco jiného, ale teď máte zase úplně nějakou novou značku, seznamujete se s ní a taky nevíte, tak je důležitý na to jít postupně. A to sice, že si dáte třeba pumpičku dvě, já vím, že potřebuju takový tři pumpičky na to, abych uspokojila svoje požadavky na to, jak má ten make-up vypadat na té pleti, ale vám bude stačit třeba ta jedna pumpička. Radši přidávejte postupně. Radši si dejte tu jednu pumpičku, naneste na obličej, přidejte si případně v druhou, protože zase, kdybyste si tam toho dali moc, tak budete zbytečně takhle plýtvat. A já vám teď ukážu, jak to vlastně nanést pomocí štětce. A dělá se to tak, že vy si vlastně naberete takhle trošičku toho make-upu na všechny ty štětiny, jo? Jenom takhle trošičku, jo? Bohatě stačí. A můžete začít od středu obličeje. Nemusíte, můžete. Pokud už jste trošičku zruční, tak můžete začít vlastně kdekoliv. Ono stejně je nejdůležitější, aby ten make-up byl všude rovnoměrně nanesený. A krouživým pohybem. Vlastně díky tomu krouživým pohybu vy zapracujete ten make-up do té pleti. A on se tak díky tomu hezky s tou pletí sedne. Dostanete ho do každého záhybu na tom obličeji, protože obličej není hladký, zvlášť v pokročilém věku. Není úplně hladký, tak je potřeba ho dostat pořádně všude do každý vrásky. A takhle až na tu čelist. Tady si dávejte hodně záležet, protože se může stát, že vlastně to takhle nanesete, ale jakmile to nerozetřete, ten okraj, tak tady to budete mít takový useknutý a bude hned na první pohled prostě poznat, že ten make-up tam je. Taky hodně dbejte tady u té pusy, protože tady jsou ty mimické vrásky, tak abyste tady neměli příliš silnou vrstvu toho make-upu, protože jakmile tam ta příliš silná vrstva bude, tak se vám to tam bude hrnout, bude vám se to tam slévat, nebude to hezky držet ani hezky vypadat. A ten dual fiber štětec, vlastně jak si můžete všimnout, tak ty delší štětiny mi hezky ten make-up roztírají do stran a ty kratší, ty tmavé štětiny mi ho zase zapracovají hezky do pleti. A make-up mám nanesený štětcem a vidíte, že mi tady ještě zbylo, takže tady to bych mohla roznést normálně na druhé straně hezky, kdybyste tam toho měli moc, nebo bych já si dala třeba o pumpičku navíc, abych zjistila, že vlastně pro štětec to je špatně, že vlastně tu pumpičku navíc bych měla mít spíš u té houbičky, protože houbičky trošičku ještě nasáknou, ale třeba štětcem to bude stačit, jenom ty dvě pumpičky, ale to já teďko nevím, to já teďko zjišťovat nebudu, protože si vlastně na tu druhou část to nanesu houbičkou. Teď si můžete všimnout, že ten make-up má matný finish, tudíž je lepší na tu mastnější pleť. A teď jdeme na houbičku. Já osobně mám strašně ráda houbičky, přijde mi to hrozně rychlý, hlavně s nima snadno i vrstvím, když potřebuju někde navrstvit make-up, když se mi udělá třeba větší akné, nebo prostě mám pocit, že ta pleť je fakt ošklivá. Víte, co ten pocit, jakože ne, dneska je to blbý, dneska potřebuju víc krýt, tak díky houbičce si vždycky můžu to víc navrstvit. Make-up si naberu na houbičku, takhle trošičku rozprostřu.
a jedu. A bum, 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 bum. Tady to není nějak náročný, osobně si myslím, že s hubičkou je to mnohem rychlejší. Upřímně, ale zase samozřejmě tady máte trošičku větší spotřebu, o jednu pumpičku větší spotřebu make-upu než u toho štětce, že já opravdu musím dávat o tu jednu pumpičku navíc. Kdybych dala dvě, tak mi to nebude stačit, prostě budu muset přidat, protože ta houbička, ať chcete mi nebo ne, vždycky trošičku nasákne, jo. Ne tolik jako třeba suchá houbička, ale ta vlhká prostě stejně trošičku nasákne. Ještě tady mi zbylo, naberu a jedu. A hlavně bum, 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 všude. Opravdu si dávejte záležet, není to o tom jenom to takhle nanést, jenom jako chvilku jako bouchat tu pleť, bouchávat, ale opravdu si dávejte záležet, aby to bylo hezky taky všude roznesený, hezky všude zapracovaný, protože vy tou hubičku taky hezky vlastně vpresujete ten make-up do té pleti. Takže nespolehejte se na to, že vlastně to samotné bouchání, jako, že to stačí. Můžete si teda všimnout, že odstínově mi perfektně sedí, má matný finish, takže ideální pro tu mastnější pleť, fakt na suchu bych tady ten make-up vůbec nedávala, to by vás mohlo vysušit a hlavně má takový téměř plný krytí, ono zase úplně plný krytí to nemá. No, kdybyste chtěli plný krytí s tady tím make-upem, tak byste museli použít suchou houbičku, to má speciální houbičku, ale to vám ještě ukážu v recenzi na Fenty Beauty právě produkty. Ale takhle vypadá správně vybraný make-up. Ideální na váš ty pleti, správný odstín a krytí, který vy sami si přejete. A já se ještě trošičku dozakryju kruji, protože takhle jak mám ten make-up a nemám pod těma očima vůbec nic, tak je to takový divný, tak to jenom trošičku sjednotím. A teď make-up zafixujeme. Spousta lidí mají jakoby pudr spojený s tím, že se make-up, že vlastně si ten make-up uděláte jenom matný. Tak o tom to není. O tom to není. Je to vlastně o tom, že zafixujete ten make-up, aby vám ten make-up co nejdéle vydržel na té pleti. Takže není to, jako může to být taky i o fixaci, o matu, že třeba máte make-up, který vám skvěle drží i bez zapudrování, ale zase má příliš vlastně rozjasňující efekt, což se vám nelíbí, tak tam hodíte trošičku pudru pro stažení toho jasu. Ale z velké části je to o tom, abyste ten make-up pořádně zafixovali, aby vám na té pleti držel co nejdýl. Já jsem si strašně oblíbila sypký pudry, ale strašně moc kvůli bakingu. Vy, co mě sledujete už dlouho, tak víte, že já nejraději mám způsob baking, což taky není zrovna dvakrát oblíbená metoda, ale vysvětlím, proč je tady ta metoda dobrá a že to není opravdu jenom dočasný trend. Takzvaný baking se dělá už strašně dlouho. Už strašně dlouho a hrozně mě pobavilo, že i ten Mario, a teď nevím jak dál, ten osobní vlastně vizážista Kim Kardashian dával fotku, kdy v nějakých, já nevím, 30. 40. letech je to nějaký video, kdy vlastně ty ženský těm druhým pořádně tlačejí ten pudr vlastně do toho obličeje, jo, že fakt dělají ten baking. Takže opravdu to není pouze moderní trend, ale je to něco, co už je tady strašně dlouho a je to něco, co opravdu funguje. Na baking můžete použít jak sypký, tak i tuhý pudr, ale já mám radši spíš ten sypký, s ním se to prostě dělá snáš. Baking se dělá vlastně tak, že si vezmete houbičku, nebo můžete nějaký hustý štětec si vzít a takhle vtlačujete ten pudr do toho make-upu pořádně. Díky tady tomu máte kontrolu v tom, že opravdu ten pudr bude všude, že nebude jenom někde a bude vlastně rovnoměrně hezky nanesený. Protože když ho nanášíte štětcem a děláte vlastně takhle, tak nemáte jistotu, že ten pudr je všude, protože jakmile to takhle nanášíte, tak většinou ten pudr je vlastně v tadyto místě, jo? Když to takhle nanáším, tak je vlastně v tadyto místě a pak tady už nanášíte vlastně zbyteček a možná ani to ne. Jo, takže tady je důležitý opravdu být pozorný a dávat si pozor, jestli ten pudr je všude, protože jakmile to špatně zafixujete, špatně nanesete ten pudr, tak prostě vám ten make-up tam nebude dobře držet a bude se rychle slévat. Takhle to nanesu kolem té pusy, kde se mi vlastně může začít slévat ten make-up právě o těch vrásek. Takhle nos pořádně, bradu. A takhle všude to pořádně zafixuju, nanáším to, zapudrovávám ten obličej. Zajímavě mluvím. Make-up bude o něco pudrovější. Vydrží díl na té pleti, nebude se hned tak slévat, protože samozřejmě po nějakém čase se může už začít slévat.
protože prostě nevydrží samozřejmě na té pleti dokonalej, prostě 24 hodin v kuse. Samozřejmě trošičku ta pleť se začne trošičku tomu bránit, že se začne pod tím potit. Ale tady tím, že ten make-up bude trošičku víc pudrovější, vy to oddálíte. Takhle tohle to by byl způsob nanášení houbičkou. Na zafixování make-upu pudrem mám ráda tady ten štětec, protože jak má vlastně takový šišatý tvar, tak se s ním krásně dostanete kolem očí, dostanete se s ním krásně kolem nosu, dostanete se s ním prostě všude. Můžete s ním zároveň konturovat a můžete s ním nanášet třeba i rozjasňovat nebo tvářenku, takže máte vlastně několik štětců v jednom. Já si takhle nanesu ten pudr na ten štětec, opatrně, abych to měla všude hezky rovnoměrný, a začnu takhle vklepávat. A je to vždycky oklepání, nedělat tohleto. Můžete to dělat třeba na tváří, kde víte, že se vám make-up jen tak nezačne slévat nebo lesknout a takhle. Já to vím, že tam prostě ta fixace není až tak důležitá, že tady je to v pohodě, tady ta část, že tady to můžu jen tak jakoby projet. Nemusím to dělat až tolik. Ale nejdůležitější pro mě je ten střed toho obličeje, kde se rychle lesknu, kde se ten make-up může slévat právě kolem očí, kolem nosu, kolem pusy. A ještě vám chci tady ukázat nějaký make-upy, který mám hrozně ráda, který jsem si strašně oblíbila na bohužel smíšenou masnou pleť, protože já suchou pleť nemám. Je mi to líto, že vás, co máte suchou pleť, zklamu, ale jelikož já prostě na takovýhle make-upy se neorientuju, protože nemám tyto pleti, tak prostě nemám oskoušený. Takže make-upy na smíšenou až nebo normální až masnou pleť, který rozhodně můžu všem doporučit, je Fenty Beauty, je opravdu hodně matnej, skvěle drží, na té masné pleti vypadá fakt super. Co ho mám, ho používám. Pak tady ten Pore Minimizing Makeup od Benefit je hodně tekutý, má nižší krytí než je tenhle ten Fenty Beauty. Ale můžete ho trošičku navrstvit, když tak něco dozakrýt, nebo pokud prostě nepotřebujete nějak extra krýt, že vám stačí třeba to střední krytí, že třeba sem tam si nějaký pupínek dozakryjete korektorem, tak je úplně super. Výborně drží, taky hezky matnej, na tu masnou pleť fakt ideální a hlavně tady máte dole i houbičku, kterou se to nanáší, takže když třeba cestujete, tak je to fakt jako super, je to super balení, ale fakt je hodně, hodně tekutý. Hodně tekutý, takže hodně tekutý. Dále make-up, který mám strašně ráda a taky z toho už párkrát u mě viděli, je právě tady ten Fit Me od Maybelline. Já konkrétně teda mám 105, tu tady už nemám, mám tady jenom 100, ale můj odstín je 105, což je právě dožluta. A taky můžete si všimnout, že Fit Me má taky odstíny jak dožluta, tak i do růžova, za což dávám strašně moc palců nahoru, protože ne... jako zdá se mi, že ne moc právě drogerkovských značek mají to, aspoň teda u nás v Čechách, nemají moc jakoby ty žlutý tóny, jo, což jako nechápu, ale prostě dobře, ok. Make-up má takový střední krytí a fakt na té masné pleti drží moc hezky, fakt dobře vypadá. Dále, co určitě můžu doporučit, je tenhle ten Super Stay 24 hodin od Maybelline, taky Maybelline, tady ten je ale na mě tmavý, ten jsem si vybírala, když jsem byla namazaná samoopalovákem. Skvělý krytí, skvělá výdrž, opět zase na tu masnou pleť. Dále, co tu rozhodně, ale rozhodně nesmí chybět, je Estée Lauder Double Wear. Pokud vám nevadí investice, tak tady ten make-up je úplně úžasný, skvělý krytí, vysoký krytí, což já mám ráda, výborná výdrž, mají tam několik odstínů, vyberou si tam jak se žlutým, tak i s růžovým podtónem a hlavně i na těch oficiálních prodejnách, tam by měli mít přístroj, nevím jestli na všech, ale mají přístroj, který vám vyloženě zjistí ten odstín, takže vám vyberou i ideální odstín pro vás. A pak určitě doporučuji Make Up Forever, ten bych doporučila i tý suší pleti, ne úplně vyloženě suchý, ale takový normální až lehce suchá, já nevím, jestli je to v tom nějak rozdíl. Já vím, že jsou ještě určitě hodně suchý, ale pak je taková lehce suchá třeba pleť, tak určitě tady ten Make Up Forever HD. Pak určitě doporučuji od Catriz, myslím, že Catriz, ten kapátkový make-up, který jsem taky často používala, ten je taky výborný, jen by tam taky mohli mít trošičku víc odstínů, že tam měli, myslím, 4. No a myslím, že 4. No jenom 4 odstíny, což je strašně málo, ale make-up byl super, že výborně držel, fakt výborně držel, úplně kopíroval tu pleť, na tu masnou pleť byl výborný, takže... Pecka. Tak jo, to by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jsem vám třeba i trošičku poradila, když třeba ne skrze vybrání odstínu a takhle, že třeba to víte, tak třeba k doporučení produktu. Já nevím, co to se mnou dneska je, že se tak chovám asi, nevím, jestli moc kofeinu jsem měla, nevím, jsem dneska taková nějaká jiná se mi zdá, nevím, určitě jste to poznali z toho videa, ale jsem taková moc...
moc hážu rukama. Nevím proč. Nechápu, proč to dělám, ale prostě to dneska dělám, takže to omluvte. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Dolů do komentářů mi napište, jaký máte vy tip platit, co vám dělalo problém, jestli vám tady to video pomohlo, jaký video byste ocenili příště. Já samozřejmě mám sepsáno, co všechno vás chci naučit, vlastně co vám chci všechno ukázat. Samozřejmě se zaměřím na co nejvíc věcí, ale kdyby náhodou tam bylo něco, co by vás trápilo a já bych třeba, by mě ani nenapadlo to zmínit, tak to určitě napište dolů do komentářů. Nebo třeba, kdo tam, když tam bude něco, co bude nejčastěji zmiňovaný, tak se na to budu soustředit jako... aby to vyšlo co nejdřív právě. A jinak, jak jsem řekla, budu se teď soustředit hlavně na ta naučná videa, kde vás vlastně budu jako spíš ty začátečníky seznamovat s líčením, vysvětlovat různé techniky, proč se to děje. A tak já vím, že to dělám vlastně v každém tutoriálu, ale říkala jsem si, že by bylo fajn vlastně vyložení těm technikám zaměřit, jakoby udělat přímo to samostatné video. Mějte se moc hezky a čau u dalšího videa.